Káta Sasmanová. Počkejte. Lída Bárová. Tak, tři. Opět je tady. Zase tyčí. Tak. Dělej mluv, vole. Natoč noháče, natoč noháče. Tak, ten člověk, který nás atakuje svýma nohama. Pak ho dostaneme. Dělej, bylo nebylo. Bylo nebylo, nejsou nespecifikované. Posíláte korona. Posíláte korona. Korona. No, dělej ho. Máme cenář. Korona. Cenář. Strik, strik. Znáte. Nevybírej to. Očera se se natáčí, ale my jsme přednější. Zítra je sraz na 6.50 Nezíkova. Ale tady to všichni, vole. Honzu, který je v dálce. Ve kvalitka. Jak to hodnotíš? Že zítra 6.50 Nezíkov. Aha. Honzo, jdeš zítra? Výborně. Kubo, 6.50 Zvíkov, budeš tam. Takže zítra jdeme na Zvíkov. Takže počkej mi na ruku, jdeme zítra na Zvíkov. Co taky? Není mi dva krát. Je to tady. Galo.